tady. Teda ne na téhletý mapě, ale na každé mapě se dá něco vymyslet, takže to určitě dejte like a já tady mezi tím postavím takovouhle základní obranu a už jsem si natěžil nějaký bloky na to, abych tady dodělal tu obranu, která tady je špatný, že dobrý, tady můžeme si vyvrtat vstup nějaký do naší základny. Samozřejmě fejkový vstup a bude tam past připravená. Koukejte, já jsem to teďka udělal špatně. Tady, teď to zablokuju tady takto. Teď se podívejte. Tady si vytěžíme 2 bloky, tady to nahradíme. A uděláme to jednoduše. Tady to pak zaděláme. A tamhle někdo jde. Dobrý, ten nejde k nám. Tak. Ale už bychom si měli pospíšit, už jsou jenom 4 lidi. Tak bychom to měli udělat hodně rychle. Tady je Void, už dobrý. Tak, tady to takhle vykopeme. Tak. A teď, já používám meč, dobrý. Teď si tady připravíme takovýhle prostůrek. Jo, tady to musím ještě zablokovat. Protože až kdyby jsem náhodou přišel, jo, což očekáváme, že přijde, tak aby se tady nezachytil o žádné bloky. To je potřeba, aby se nezachytilo žádné bloky, protože on může mít nabráné už věci. A jakože já mám jen ty základní, takže... A určitě si musíme udělat nějaký základní plán. Tak si tady vykopáme tunel. Tak. Jeden kousek chvilku trvat. Dobrý. Tak. A teď, kdyby se to nepovedlo, tak tady máme hnedka prostor na to, abychom něco tady udělali. A ještě si tady vykopeme nějaký delší pastičky, můžeme to vyzkoušet. Takže tady si postavíme samozřejmě falešné schody. Tak. A teďka tam připravíme ještě tu pastičku. Ale už jsem jde, takže... Asi bych si měl pospíšit. Ale tahle past už mi jednou vyšla, takže by mi to mohlo vyjít znovu snad, doufám. Jde tady. On jde tady. On ví, že tady je pás. Ajaj.
V případě, že yes. Jo! Kámo, viděli jste to? On spadl. Easy win.